www.touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. A já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a jak jsem slíbil v několika videích v minulých dnech, tak se dneska podíváme na top 3 nejlepší rozhodnutí Wargamingu v tady té hře, dle mýho názoru. Podobně jako u toho videjka dva dny zpátky, který měl fakt velký úspěch, to při nejhorší rozhodnutí, tak se mi nepovede do toho videjka, řekněme, zakomponovat úplně všechny ty dobrý rozhodnutí. Vybral jsem ty, který pro mě třeba osobně mi přišly nějakým způsobem nejzásadnější. A samozřejmě budu rád, stejně jako u toho minulého videjka, když mi do komentářů napíšete, co je podle vás, nebo co podle vás bylo to nejlepší rozhodnutí, čím VGčko naopak si reputaci spravilo. Uh, mám to tady zase sepsaný v bodech, takže uh, je možné, že se zase k tomu rozkecám, takže nevím, jestli to video bude mít 10 nebo 20 minut. Každopádně jdeme na to. Uh, rozhodně jedna obrovsky dobrá změna, která nastala už někdy v roce 2016, a uh, myslím si, že to byl rok 2016, 15-16, ně, něco takového, tak bylo odebrání plus 2-2 matchmakingu. A uh, vy co tu hru nehrajete takhle dlouho? Já tu hru hraju od roku 2014, takže uh, pamatuju dokonce i Friendly Fire. Uh, dřív byl ve hře plus 2, minus 2 matchmaking. AK se vám mohlo stát, že jste se svojí stokovou osmičkou, se stokou T44, která má 140 pen na nápečku, mohli potkávat desítky. A uh, k tomu je takový oslý mustek, že Wargaming zakázal takzvaně fail platoony, fail chaty, to znamená, že jste vzali prostě jedničku a desítku, a nebyl, nebyla týre restrikce, mohli jste jít do chaty úplně s čímkoliv, s jakoukoliv kombinací, takže se dělo ne úplně běžně, ale stávalo se, že v desítkové bitvě byla prostě četa, mauze a nějakýho light traktora. light traktor se uklidil někam do rohu, mouse ho Prostě na štorc uh, zablokoval a bitva vždycky skončila remízou, protože samozřejmě uh, toho light traktora nikdo nemohl zabít nemohl se k němu nikdo dostat. Uh, tady to nejen, že pomohlo mm, novým hráčům, tady to pomohlo úplně všem, kteří uh, progresovali tou hrou, protože co se budeme, uh, spoustu tanků prostě nebylo schopno konkurovat uh, tankům o dva týry výš. Takže tady to rozhodně považuju za, uh, za hodně, hodně dobrou a velkou změnu. Podobně jako třeba právě odebraný Friendly Fire někdy v roce 2014. Potom tady mám další bod, a ten je uh, opravdu hodně velký. Uh, tenhle ten nápad mi dal někdo z četu, celkem se divím, že mě to nenapadlo samotného. Ale jak pravděpodobně víte, tak Sheridan, když vyšel do hry, tak uh, to byl de facto Sheridan Missile. Uh, když vyšel Sheridan, tak devítka a desítka měly právě naváděné rakety, uh, podobně jako má Sheridan Missile. Uh, strhl se kolem toho strašně, strašně, strašně velký shitstorm a uh, samozřejmě to bylo naprosto broken a rozbitý. Um, nebylo v pořádku, abyste stáli s Sheridanem někde za rohem nebo v nějakým šíleným kopci a posílali rakety obloukem přes celou mapu. Uh, pokud jste to zažili, víte o čem mluvím, pokud ne, uh, zadejte si do YouTube prostě VODBLITZ uh, Missiles nebo něco takového psáno Missiles uh, uvidíte, co se s tím dalo dělat za šílenosti. Samozřejmě komunita se uh, proti tady tomu zbouřila a celá po roce, co byly právě tady ty uh, raketky uh, klasicky ve hře, to znamená, mohli jste na devítkovém i desítkovém americkém lightovi abusovat rakety na publiku, tak dostali rework, ty tanky přišly o raketky, dostali klasický jíty a do hry přišel takový spin-off tank, který jde hrát jenom v eventech nebo ve vícekovkách a to právě Sheridan Missile, který má ty naváděné raketky pořád, takže uh, pokud máte Shredden Missile, tak si můžete prostě vyzkoušet, zaklikat. Teďka má být někdy nějaký event na něj, prej, když upřímně vůbec nevím. Já to nějakým způsobem úplně uh, nesleduju, ty eventy. Ale uh, Shredden Missile byl dřív normálně. Normálně jste se mohli vyexpit a uh, raketkovat. Samozřejmě uh, tady ta věc komunitu rozdělila na dva tábory. Uh, komunitu, která byla schopná objektivně uvažovat a uh, říct si, že tady ta prostě věc je totálně rozbitá A neměla by být ve hře, pak byly samozřejmě ve hře lidi, kteří tady to abuzovali a měli na uh, raketových tancích tisíce a tisíce bitev um, Ale je velmi dobře, že že Wargaming vyslechl komunitu A je to jeden z mála případů, kdy VGčko opravdu poslechl komunitu a uh, udělalo nějaký velký uh, rebalanc na základě uh, strašně špatného feedbacku komunity. Což se u Wargamingu nestává úplně zas tak často. Uh, teďka, kdy se to naposledy stalo a vím o tom, tak na PC VODku, když Wargaming předělával kruperky, uh, tam to bylo takový, že no, no, fishy trošku. Uh, tam se taky nějakým způsobem komunita na Discordech a uh, různě jako na socials zbouřila. A uh, Wargaming teda, když chce, tak si dokáže vzít i feedback uh, právě od hráčské komunity. Ale bohužel se to nestává ani zdaleka tak často, jak by se podle mě mělo. Takže tohle to by byly raketky, nebo respektive jejich odstranění z uh, klasických bitev. A další změnu, nebo respektive uh, další uh, fakt skvělý rozhodnutí, který uh, já považuji za fakt velmi, velmi důležitý pro tu hru, a je to opět další uh, oslý mustek k zítřejšímu videjku. A to jsou velký rebalance update. Jako například velký rebalance update v peči 9.1 a v peči 9.3 nám přijde další velký rebalance update. Co je rebalance update? Uh, samozřejmě, mm, online hry fungují tak, že každý tank v lolku, každý šampion v lolku, každá zbraň v CSku nebo ve valorantu. To je úplně jedno. Ve Valorantu spíš třeba Abilitka. A uh, má nějaký staty, něco dělá a uh, ten game developer se musí snažit tady tu danou věc dosaďte si za uh, to úplně cokoliv, fakt to může být tank nebo úplně cokoliv, nějakým způsobem vybalancovat. A jakým způsobem si udržet hráče u hry, než tím, že jim pravidelně dáváte změny uh, na jejich oblíbený tanky, a tím pádem ty tanky jsou pak jiný, chovají se jinak, dělají různé jiné věci. Právě takovýhle opravdu první obrovský rebalance patch se stal v patchi 9.1, kdy dostalo rework naprostá většina desítek. Například uh, Favo dostal čtvrtou ránu v zásobníku, PDB taky dostal čtvrtou ránu v zásobníku, uh, různý další tanky dostali uh, rebalance, ať už statistik, nebo různé spotřebáky, konzumebly a to Myslím si, že tady to je jedna z nejdůležitějších věcí pro životnost tady té hry a to dávat hráčům důvod a motivaci ty tanky hrát a právě v tom jsou skvělí tady ty rebalance updaty. A další takovýhle velký rebalance update má, jak jsem už zmínil, má přijít v peči 10.3. Zítra se podíváme ve videjku na Změny amerických tanků, které už líkly na oficiálním vodblitz Discordu. Pravděpodobně by se mělo jednat o overhaul zase většiny desítek. Wargaming nám líkl tenhle, ten týden právě ty změny v, mezi americkými desítkami a už bylo oznámeno, že příští týden líknou změny u německých desítek. To znamená, že uh, patch 10.3 bude zase taková jako velká věc která obzvláštní ten Tier 10 gameplay a udělá to z některých tanků úplně jiný tanky nebo je nějakým způsobem diverzifikuje, tak, nebo je nějakým způsobem diverzifikuje, aby ve hře nebylo prostě tolik tanků na jedno brdo, což musíme být upřímní ve hře je strašně moc tanků na jedno brdo a Uh, upřímně se na to hrozně těším. Uh, Patch 9.1 dal tady té hře úplně druhý dech, uh, meta se změnila na publiku, v turnajích, uh, jsem velmi zvědavý, co, co, si pro nás Wargaming právě připraví. Samozřejmě těch změn, nebo velmi dobrých rozhodnutí, které Wargaming udělal, je celá řada. Uh, tady, ty, ta, tady to byly tři takový největší, které já nejvíc pocituju. Uh, ovšem těch změn bylo samozřejmě víc, například uh, přidání Battle Passu, když to vemu kolem a kolem, tak když pominu to, že Battle Pass strašně pomáhá novým hráčům se dostat uh, na vyšší týry, což si nemyslím, že je nutně dobře, tak celkově přidání Battle Passu byla asi fajn věc, protože za, za tu cenu, který Battle Pass stojí, dostanete ta tolik věcí fakt tak strašně moc věcí, že i kdyby měl být ten Battle Pass jediná věc, za kterou v týře utrácíte, tak se prostě vyplatí. Další třeba super věc, nebo další rozhodnutí skvělý, tak bylo přidávání PBR, ať už na tanky nebo na mapy. Což je ale takový, že to mělo přijít, přece jen, když se podíváme na některé desítky, tak rozhodně nevypadají jako z videohry roku 2023. Některý třeba už jo, ale některý taky ne. A tady u toho bych jenom řekl, že proč už nemáme ve hře dávno všechny desítky v PBR? Proč E4 vypadá takhle? No, jakože ta... Ale PBR, PBR změny a vizuální revorky samozřejmě taky skvělá věc. Tu hru to trošičku posune vizuálně. Ono... Takhle, co si budem? Když, když hra, kterou hrajete vypadá dobře, Hraje se vám líp. To stejný u tanku. Pokud hrajete tank, který prostě vypadá pěkně, má hezký textury, je pěkný, tak se vám s ním hraje příjemně. Nebo aspoň já to tak lama. A jednou z takových posledních věcí, kterou bych jenom takhle rád zmínil nakonec, tak jsou třeba ty sezóny. Ačkoliv, když pomineme, že ta Retrotoupie je šíleně pay event a každý tři měsíce budeme mít takovýhle pay event, tak rozdělení, rozdělení té hry na tříměsíční sezóny beru jako zajímavou věc, protože se můžou hráči už dopředu těšit, že jakmile začne nová sezóna, tak se pravděpodobně stanou nějaký změny, uh, začne nová season rankerů. Uh, za dobrý rozhodnutí taky považuji uh, nově tříměsíční season rankerů. A uh, pokud někdo chce opravdu tryhardit hodnocení bitvy, a například je to, já nevím, pracující člověk, nebo člověk, co chodí do školy, tak když byla ta měsíční sezóna, tak pokud jste třeba tryhardili, ale pak jste na týden vypadli, nemohli jste třeba hrát, tak už jste de facto neměli možnost to dohnat. Zatímco, když je ta sezóna tříměsíční, tak reálně i když měsíc nehrajete, tak jste pak schopni k tomu na pár týdnů sednout a ještě ten váš rating někam dostat. Takže tohle to taky považuji třeba za fajn věc. Těch fajn věcí je určitě spoustu, jak jsem říkal, není v mých silách, tady změní úplně všechno. O toho mám vás a komentářovou sekci, kde rozhodně zase můžeme rozjet nějakou diskuzi, co se podle vás v týře povedlo. A čím VG u vás zabodoval. zabodovalo. Tak jo, tohle to je za mě všechno. A jak jsem říkal, zítra se podíváme na seznam změn v peči 10.3 u amerických Uh, u amerických desítek. Myslím si, že to bude celkem zajímavý A uh, dneska 21.7. Pátek. Rád bych vás poz pozval večer na, uh, na stream, který bude ve spolupráci s tím Jan Procházka Eventem, který uh, je tady uh, teďka tři dny, pátek, sobota, neděle budou tři streamy s československými tankama a v neděli na konci toho třetího streamu si dáme nějaký velký giveaway o tanky. Tak jo, to je ode mě všechno, budu se na vás těšit u nějakého dalšího videjka, rozhodně hoďte feedback uh, do komentáře a já se na vás budu těšit u dalšího videjka. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat navíc víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.